István Sič, maďarský borec, záskok na poslední chvíli. Už se zdálo, že zápas Dmitrie Tadiče, který je jedním z oblíbenců na slovenské scéně, samozřejmě oblíbenců u diváků, takže bude zrušen, ale na poslední chvíli se podařilo sehnat Maďara Ištvána Siče. Takže Tadič, který se v podstatě večer před zápasy už najedl, už napil pořádně, tak najednou zase honil váhu ve svých 23 letech. Dokázal to, takže oba borci nastupují z 1,70 kg. Ta bilance vítězství je podobná, ale Maďar má 8 porážek, zatímco Srb pouze 2. A jednu z nich jste sledovali u nás na Fandovi a Nova Sportu. Ta přišla ve finále loňské pyramidy Youngbloodu. A Tadič tady začíná s tvrdými koleny. Vidíme velký výškový rozdíl. Dmitrie má 11 cm více. A hezky od začátku to rozjíždí. Dlouhé kolena. Ištván Sič je, řekněme, spíše kickboxerem, boxerem. Takže bychom měli vidět takový hodně široký postoj, přískok a případně low kick, ground kick nebo trošku boxu. Ale od začátku se zdá, že si možná kouše na poslední chvíli do většího sousta, než by sám čekal. A tohle jablíčko pro něj asi nebude úplně šťavnaté, respektive spíše kyselé. Překlopený high kick, zápětí, dobrý low kick, tak jak se to poslední dobou kope hodně v MMA, pěkně pod kolínko. A podívejte znovu, Tadič přesně ví, kam míří, a Sič už začíná mít problémy, tak to v prvním kole. Ten zápas je vypsán znovu na 3 kola po 2 minutách. Vidíme v poslední době, jak borci se naučili kopat v podstatě pod to koleno, což bere samozřejmě soupeři hodně stabilitu a následně se to v MMA využívá ke strhům, takedownům. Tady boxu to není tak časté, ale Tadičovi se evidentně tahle technika líbí a dokáže ji využít. Podražení svého soupeře. Další low kick. Počítejte společně se mnou, takový 5., 6. Další nový low kick, ještě koleno. Sici zatím pořádně nebouchl. V podstatě naskočená puška. A Dmitrij nahání po provazech. Opravdu je to výborný borec, který je obrovsky sebevědomý. Pořadové číslo 8, řekněme. Sami jste poznali, že ta časomíra, kterou jsem uvedl, nebyla správně. Ten zápas je 3x3 samozřejmě, nikoliv 3x2. Tady je ta úvodní série kolen. A výborná práce Tadiče. Který bral Maďarovi chuť do dalšího pokračování. Vrátím se k té jeho prohře, ta přišla, jak jsem říkal, na turnaj Profiliga v Banské Bystrici ve třetím zápase v pyramidě, když už měl trošku, nebo možná více rozkopanou nohu, tak narazil na Vladokonského daleko zkušenějšího soupeře a Vladokonský to dokázal využít. A jestli se nepletu, tak hned v prvním kole Tadič ukončil vlastně KO a ten low kick na tu už docela zbořenou nohu. Takže to je jedna z těch dvou Tadičových porážek. Po zachycení jeden úder
ale ne, že bude ta noha zachycená 5-10 vteřin. Takhle to nefunguje ani v tajském boxu a na to ringový upozorňoval srbského borce. Ale procházka po jakože úderu se Sičovi úplně nevyplatila, jakmile přestává dávat pozor, tak to Tadič hodně trestá. Tak trošku problém s rukavicí, ale už je zase v pořádku a inkasoval další low kick do té levé nohy. Teda další a ještě jeden. Která už se vybarvuje pěkně do fialova. A je tady první počítání. Dostal nějaký čas, aby se rychle zvednul a pokračoval dál. Nestalo se. A tak je poprvé v zápase počítána, jasné. Kudyhy povede další cesta Tadiče za vítězstvím právě přes tu přední nohu Siče. Který už ji zvedá v podstatě na jakýkoliv náznak, že by se mohlo kopat, ale i tak do ní inkasoval během toho, co to říkám, další 2-3 údery. A bolí. Bolí. A teď už to úplně nevypadá, že se si zvedne a už oznamuje, že to nepůjde, že dostal, myslím si, nejenom do toho stehna rozkopaného, ale že to šlo hodněkrát i přes koleno. Samozřejmě v jeho letech už tam může mít i nějaký chronický problém ve svých 33. Mitja Tadič tedy po zásluze vítězí 22. vítězství na třetí KO v kariéře.